Vítejte u dnešního videa. Ještě poměrně nedávno patřil Raymond Hašpapi Abbas k instagramovým influencerům žijící život v luxusu. Cestoval soukromým tryskáčem po celém světě, vozil se v nablízkaných autech a nakupoval si ty nejdražší značky. Mluvil o sobě jako o zámožném investorovi do nemovitostí, vyzařoval sebevědomí a snažil se inspirovat každým příspěvkem. A jeho followři mu to věřili. Jenže pravda je taková, že Hašpapi nebyl žádným realitním investorem a konec konců všechno jeho bohatství, drahá auta, luxusní domy, to všechno byl jeden velký podvod. Pojďme se v dnešním videu s případem influencera Hašpapiho trochu seznámit a mimo jiné se i dozvíte, co je s ním teď. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Raymond Abbas, později známý pod přezdívkou Hašpapi, se narodil 14. června roku 1983 a vyrůstal v chudé rodině ve městě Lagos v Nigérii. Už od malička se zajímal o počítače a nakonec vystudoval technickou střední školu. Podle jeho přátel a rodiny Raymond vždy toužil po bohatství a byl ochoten proto udělat cokoliv. Začal tedy po uličním prodejem second-handového oblečení, což mu moc nefungovalo. Ve svých 27 letech odcestoval hledat štěstí do Malajzie a později do Dubaje, kde krůček po krůčku budoval své impérium. Mezi lety 2012 a 2020 působil na nejrůznějších sociálních sítích, kde se prezentoval jako nigerijský miliardář a světu dával denně na obdiv svá luxusní auta, drahé oblečení, miliony dolarů v hotovosti a tohle všechno sledovalo přes 2,5 milionu lidí. Ovšem háček je v tom, že Hašpapi nebyl realitním magnátem, jak o sobě tvrdil, nýbrž hlavou kriminální organizace specializující se na kybernetické podvody. V Dubaji se totiž vrátil k tomu, co uměl nejlépe, k počítačům, a vymyslel systém, jak rychlou, avšak nelegální cestou přijít k bohatství. Celý podvod fungoval na jednoduchém principu a pravděpodobně i vy jste byli jeho součástí. Je to taková klasika, kdy vám do mailu přijde už na první pohled podezřelá zpráva, v níž vás nějaká společnost plámanou češtinou žádá o vaše soukromé informace, případně zadání platebních údajů. E-mail tedy smažete a zasmějete se najevitě podvodníčků, kteří si snad myslí, že z někoho tímto způsobem peníze dostanou. Jenže ono to doopravdy funguje. Tito podvodníci se někdy tváří jako právníci rozdělující majetek zesnulého, na nějž máte podle údajných záznamů nárok. Někdy zase vystupují jako prodejci zboží na webech, jako je eBay, kde prodávají exkluzivní produkty za mnohem lepší cenu než konkurence a snaží se z vás dostat peníze, když se jim ozvete. A nebo, což je i případ Hašpapiho, založí vlastní webové stránky shodné se stránkami světových bank a pak jejich jménem rozesílají maily s žádostí, aby se adresáti z nějakého důvodu přihlásili ke svému účtu. Věřte mi, že na tento podvod skočilo opravdu mnoho lidí a Hašpapi měl tak rázem přístup k cizím bankovním účtům. Tyto celkem jednoduché maily vydělaly na několik luxusních aut, soukromý tryskáč, jachtu, apartman v Dubaji a celkově na zhýralý život luxusu. Podle FBI si organizovaná skupina podváděním na internetu přišla na 435 milionů dolarů, což je v přepočtu zhruba 10 miliard korun českých. Podvodník, který se tak přátelil i s řadou slavných, cestoval nadále po světě a pokračoval svým vychloubáním se na sociálních sítích. A to až do června roku 2020, kdy byl ve svém dubajském apartmánu zadržen policií. Vyšetřovatelé využili právě jeho sociálních sítí k získání informací o tom, kde se právě nachází. Nyní čelí Hašpapi obžalobě z internetových podvodů a praní špinavých peněz. Měl ve spolupráci se svými kumpány a počítačovými hackery rozesílat podvodné e-maily a obelhat tak minimálně 2 miliony osob i firem po celém světě, zejména ve Spojených státech a Velké Británii. V souvislosti s touto trestnou činností bylo zadrženo na jiných místech ještě 12 dalších osob, hotovost ve výši 1 miliardy korun českých a počítače s e-maily podvedených lidí. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.